Slovo keramika představuje v archeologii pojem zahrnující všechny výrobky z vypálené hlíny, ale samozřejmě především keramické nádoby, a to jejich tvar, materiál, barvu, výzdobu, funkci a nakonec i odpad vzniklý jejich zánikem, tedy rozbitím na střepy. Jmenuji se Michal Kostka a jsem archeolog a kurátor v Muzeu hlavního města Prahy. A rád bych vám představil ukázky patrně esteticky nejpůsobivějších nádob z období takzvaného mladšího pravěku, konkrétně z 8. a 7. století před naším letopočtem, to jest starší doby železné. Keramika bilanské kultury ze starší doby železné je charakteristická bohatou výzdobou, pro kterou je typický geometrický styl, jenž využívá k tvorbě motivů techniku rytí, vypichování, vlešťování a malování, případně jejich kombinace. Často však rozeznání úpravy a stylu výzdoby bohužel komplikuje či přímo znemožňuje degradace povrchu nádob v důsledku dlouhodobého pobytu v zemi. K nejkrásnějším nádobám patří malované kulovité nádoby s nízkým hrdlem zvané teriny. Jejich povrchová úprava byla prováděna nanesením engoby, tenkého povlaku z jemně plavené hlíny, zbarveného pomocí přírodních barviv. Podkladová červená barva byla získávána z železitých rud, černé vzory byly malovány barvou získanou z manganu s příměsem sazí. Kombinace kontrastní červené a černé barvy vytvářela geometrické vzory, které se zpravidla nacházejí na dobře viditelných částech nádob. Jde o všelijaké kombinace různě vyplněných šrafovaných trojúhelníků z háčky, kosočtverce, šrafůry, čáry, přerušované tečky a jejich kombinace. Jejich pestrou škálu představuje tabulka s malovanými nádobami z kostrových hrobů příslušníků vyšší vrstvy bilanské kultury. Vizuálně ještě efektnější jsou nádoby s šedočerným povrchem vyleštěným plošně do vysokého stupně lesku. Toto takzvané vlešťování kombinace hladkého a vyloštěného povrchu vytváří též geometrické vzory, především takzvaný hvězdicový motiv, doplněný pruhy a mřížkování. Obecně je přijímána myšlenka, že tento kovově lesklý povrch byl vytvořen potažením tenké vrstvičky z příměsí grafitu, tuhy. Hrudky surového grafitu bývají totiž někdy nalézány na sídlištích bilanské kultury. Zatím pouze několik spektrografických analýz tento předpoklad potvrdilo. Vůbec nejčastější je kombinace rytí a vypichování vzorů do povrchu leštěných nádob. Při dekoraci vnějšího povrchu se výzdoba soustředí do horní části nádoby na podhrdlí a největší výduť nádoby. Nejčastěji jde o tenké linie, seskupované do motivu šrafovaného zavěšeného trojúhelníku či svazku šikmých linií na podhrdlí nádob, obvykle doplněné o vpichy či důlky, a to jak při vrcholech trojúhelníků, tak po jejich obvodu. V některých případech jsou při vrcholu trojúhelníka takzvaná sluníčka, tvořená důlkem obklopeným vpichy, respektive menšími důlky. Původ uměleckého stylu bilanské kultury se často hledá i v geometrickém výtvarném umění Řecka. Geometrický výzdobný styl se měl vyvinout v 9. a 8. století před Kristem na řecké pevnině a ostrovech a odsud se šířit na západ do Itálie a na sever na Balkán, pak dále do středoevropského prostoru. Je ale patrné, že umělecký styl bilanské kultury není až tak složitý. Všechny jeho motivy jsou v podstatě velmi jednoduché geometrické prvky. Je pravděpodobné, že jednotlivé styly geometrického umění mohly vzniknout na různých místech zároveň, nezávisle na sobě. Vzhledem k převažujícímu druhu nálezů, tedy právě keramice, by mohl vzniknout dojem, že se popsané výtvarné projevy soustředily jen na výrobky spálené hlíny. Překvapující proto bylo, když se v solných dolech v hornorakouském Hallstattu nalezly i zakonzervované kusy textilií s podobnými geometrickými vzory. Můžeme si tedy představit, kde všude byly ještě uplatňovány.